Harry po prohnilý je jeden z prvních a nejznámějších černoknižníků. Co ale všechno dokázal a čím si vysloužil kartičku v čokoládových žabkách? Harry se narodil ve starověkém Řecku a měl tak možnost mluvit s hady. Za svého života se pak ponořil do tajů černé magie a vytvořil řadu krutých kledeb. Kromě toho začal experimentovat s kouzelnými tvory a přišel na postup vylíhnutí baziliška, když nechal ropuchu vysedět slepičí vajíčko. Jako hadí jazyk pak i dokázal baziliška ovládat. Změříme síly Lorda Voldemorta, dědice Salazara Zmiozela a slavného Harryho Pottera. Bazilišek nebyl ale ani zdaleka jediným experimentem tohoto kouzelníka. Harry poexperimentoval i s duší a zjistil, že ji vražda rozštěpí. Kromě toho také dokázal odštěpenou část duše umístit do nějakého objektu a stal se tak prvním známým kouzelníkem, který vytvořil Viteal. Nejen za to si vysloužil umístění na kartičce, kterou si malí kouzelníci rozbalují spolu s čokoládovými žabkami. Nevíme ale, jestli sám Harry ještě nežije. Pokud zemřel, tak ho pravděpodobně potkal stejný osud jako Voldemorta, ale je možné, že se kouzelník rozhodl pro pokání, aby zacelil svou duši. Neméně pravděpodobné ale je, že během 7 knížek o Harrym Potterovi tento kouzelník stále ještě žil, a to buď jako člověk nebo jako duše, která se pohybuje bez těla, což byl stav, ve kterém byl i Lord Voldemort po pokusu o vraždu Harryho. Vidíš, co teď jsem? Vidíš, co musím podstoupit, abych přežil? Harry Potter také s největší pravděpodobností vytvořil jen jediný Viteal a proto vypadal oproti tomu Redlovi mnohem méně jako had, ale jisté rysy se na něm už dali rozeznat. Je také ironické, že kromě Viteálů nechal vylíhnout stvoření, které dokáže právě Viteály ničit. Je také možné, že Harry Potter je vzdáleným předkem Salazara Zmiozela, protože hadí jazyk je pravděpodobně dědičný a stejně tak je možné, že bazilišek v komnatě v Bradavicích je ten, kterého vylíhnul Harry Potter. Považujete tohoto kouzelníka za horšího, než byl sám Lord Voldemort? Budu rád, když se o svůj názor podělíte do komentáře a nezapomeňte i na odběr, aby vám už žádné video neuniklo.